Čau čau, vítám vás u mého dalšího videa a tohle video je vlastně tohle video nemá sérii. To je spíš také omluvné video, že jsem dlouho nenatáčel. A chtěl bych vám to nějak vynahradit, takže kdo by přišel na můj server, třeba jen tak například, IP adresa bude v popisku, verze 1.7.9 a 1.7.10 a budu rád, když teda přijdete. A kdo tady teda přijde, tak tomu dám VIP zdarma. A může tady hrát prostě. Víc mě nenapadá. A moc se omlouvám, že jsem nenatáčel teď. Teď natáčet bohužel nemůžu tak často. Kvůli školy. Takže jak budu mít lepší známky, všechno, tak budu normálně natáčet. Ale teďka se mi to moc nehodí, takže to je také to omluvné videjko. A co vám to tady můžu ukázat. To Villager Shop, ne, to ne. Warp příroda. To nevšimat. To je obyčejná Warp příroda. To nepotřebné až tak. Warp jedlo. Tu máme jídlo zdarma. Jaké tu mám ještě warpy? Warp enchant tu mám, nevím. Já mám. Obyčejný warp enchant. Můžeme se enchantovat věcí. Se mrknem, co tu je dál. VIP. Tu je VIP za 29 korun na měsíc, 1 euro. Více informací můžete najít na webu mccraft.cz, jako ty výhody a tak. VIP Plus jsme udělali error 404, že nemáme VIP Plus ani super, stačí zatím VIP Classic. Moc lidí tu teď nehraje, jako teďka tu není nikdo, je zrovna špatná doba. A no, teď můžete vidět také jako hlasování a podobně. Ne, doly nechci. No, doly vám taky můžu ukázat. Ten server má vlastně texture pack. Takže když se připojíte, tak vám to vnutí tenhle texture pack. Je to taky srandovní, to můžeme takhle nazvat. A tady toto není spawn, jako je, ale dočasný, nový se zrovna staví. Tak. Co tu máme? O, taká chyba, to nevadí, to budu muset opravit. VIP informace, tam jsme byli, tovar VIP. Shop. Tu máme shop. Tak, ukážu to takhle. Tu máme taky základní shop. Levné věci. O, 16 diamantů jen za 6000. Orečka se dá jenom kupovat. Vlastně všechno se dá jenom kupovat, myslím. Takže zde se prodávat nemůže. Ale orečka jsou tak levný. To je vůbec za... No, kuň. Orečka jsou tak levný kvůli toho, že tu jsou warp doly. A dál? Minihry tu máme? Ani nevím. Aha, Invalid World. Já, tenhle warp je starý. Warp minigames. Jaj. Warp ještě nemáme hotový. To nás portne automaticky na spawn. A Warp Villager. To je malý Villager shop. Nelíbí se vám to? Dáte změnit. A prostě takhle to můžete měnit neustále. A dál nevím, co bych řekl. No, ještě ohledně těch videí budu natáčet, až budu mít lepší známky a všechno.
Teďka se mi to moc nehodí, ale hlavně neodebírejte odběr, to je, pro mě by to byla škoda, no. Budu natáčet hned, jak budu moc, takže to je vše k tomuto videjku. Čau, čau.